V současné době probíhají kontroly ve spolupráci s městskou policií zaměřené na dodržování pravidel silničního provozu ze strany koloběžkářů a cyklistů. Strážníci se v těchto dnech zaměřili na místa, kde dochází k čestému porušování pravidel. Jedná se například o podchod na třídě Karla IV. Nebo u obchodního centra Futurum. Kontroly probíhají také v jednosměrce v Mánesově ulici nebo na Smetanově nábřeží. Nacházíme se teď na třídě Karla IV., kde je podchod a kde se nám zvýšil počet přestupků páchaných cyklisty a koloběžkáři. Mnozí si neuvědomují, že jejich povinností je v podchodu slézt z kola a z koloběžky a teprve na druhé straně mohou opět nasednout. V podchodu na třídě Karla IV. Bohužel dochází k situacím, kdy jsou chodci ohrožováni lidmi, kteří sem vyjíždí vysokou rychlostí na kolách či elektrokoloběžkách. Strážníci na místě působí především preventivně, protože většina lidí z kola okamžitě sesedne, jakmile je z dálky spatří. Najdou se však i lidé, kteří pravidla respektovat nehodlají a i přes možné ohrožení sebe či okolí se strážníkům snaží vyhnout. Mezi nejčastější prohřešky patří jízda po chodníku, po přechodu pro chodce, v protisměru, zákazem vjezdu nebo podchodem. Nelze však vše řešit jen restrikcemi a pokutami. Za své chování je každý odpovědný a dodržování nastavených pravidel a ohleduplnost znamená i lepší život v našem městě.